Zapínám. Tak vítejte Tak zpátky, jsme máš tady se. zase. To znamená já, Kalf, je tady pak Riky a je tady Phoenix. Pod nickem Unit Zero. Přesně tak. Hala, hala, hala. A my tady, jak já rád říkám, župa strom, kde jsme našli, mám dva diamantové bloky a čtyři zlatý. Nějaký lapis lazuli. Hafo diamantů už máme nářadí a jeden. Phoenixi, ty budeš mít jednu půlku stromu a druhou půlku stromu, jo? Tak jo, já furt nemám ten krumpáč, takže já nemůžu těžit diamanty. Jo, tak já, hele, tak jo, tak, takhle. No, o, obsidiány, jasně, tak já jdu těžit obsidiány, ať se posunem a ty si tady hraje s tím zbytkem. Ježišmarja, obsidián tady, jo, to si dáte srandu. A já můžeme nemám kompítovat jít... Já portál. Půjdu asi na jiný strom, co vy na to, ale tady nechám. Půjdu jasně, do jiné části stromu. Tak já zase si skočím na obsidian. Ale teď jsme se docela posunuli s tou výpolou už. A docela mě překvapuje, že tady nejsou spawnery v tom stromě. To je zajímavý. Jako jestli takovýhle věci bude muset hledat v každém stromě, tak... Já, tenhle ten strom byl dynamitu. Zvláštní, hele, ten šel poznat, já myslím, že to všechno bude takto označený. To bylo moc easy. No jasně, ale tak... No to taky není snadno se k tomu stromu dostat. Uvidíme, jak to bude ještě pokračovat. Ježiš, ty obsidianové bloky jsou fakt hrozný. Cože? No tady jsou v tom stromě obsidiány, jako bloky, to no, takový to černý, jak je z toho je portál. Obsidiány je bloky, já jsem si šel boty, jak jsem se divil. Bloky, a z toho se kope hrozně dlouho, že jo? No, to vím. To je další. To bylo takový už skoro nekromický, s tím modrým nesmyslem toho moc nezískáme a... Cože? Obsidian bude taky dost ničím, možná můžeme dokončit ten portál tam nahoře. Ježišmarja. Tak tady nic na těch čtyřech stranách. Tak to víš, tam je... Konec. Protože to je ve vzduchu, jakoby. Jo, tak to radši... já jsem se trochu prokopal dolů a tam pak bylo prázdno. Takže já jdu asi za váma. No, tady se ti akorát spadneš. No. Počká, on nápad. Ha, diamant. Kachacha. To je zase další obsidián, jo. Diamant, tak já tě vykopnu. Ne, nevykopnu. Jo, vykopnu. Tak. Do sebe si ho. Ten glowstone jde i sekerkou, jo? To vždycky těžil krumpáčem. Ono to jde všim stejně rychle. To jo, ale nevypadne ti to, když to ničíš. Jo, no. Aha, no to tím krumpáčem rychleji. Ale to je špatný, když budu kopat ze spadu, tak pak spadnete. Tak jde o to, jak budeš rychleji. Jo, teď jsem spadnul já, ne? Tak já zase tady vyčupnu ten obsidian. Bude mít hezky dutý strom? Já nevím, tak jako, mám ho tedy nechávat ten obsidian? A to asi nechám. Já bych se na to vybol, to nebudem potřebovat. Můžem dodělat portál a podívat se. To jo, tak to už ho mám dost, ale ou. Oh. Tak, doufám, že nemáte nula životu. Ne, já mám spoustu chleba. Kdybyste jeho nějaký potřebovali, tak řekněte. Já mám... Tak nechávaj pode mnou... Nechávaj pode mnou díru. Jo, to vždycky tak nějak kopu na všechny strany. Už já si říkám, že to je taky hrozně nebezpečný. A mně už došel krumpáč. Tak to bylo zase pomalý. Takže diamantový krumpáč ti došel. Tak si udělej další, já, tady máš diamantů. Já potřebuju to. Drobnu, tak moment. Já bych to pak backnul a šel bych směrem třeba na druhou stranu, jakože bych... Asi, no bych, rozhodně abychom musíme... o to nepřišli, chápeš? Jo, rozhodně musíme hodit ty zásoby si, jakoby. Počkej, když se... To je zajímavý. Co pak? Proč je tady zeď písku? To je okolo toho stromu, tam tímhle nahoru Phoenix. Já mám jo, plný aha, inventář. Já myslím, že to tam bylo tak na schovách, já mám plný inventář, já už nemůžu nic sbírat. Pozor, už jsme na dně. No, tak jo, tak Ricky to tady pak se sbírá, takže tady spadne úplně všechno dolů. A, no, taky nemám zrovna už moc prostoru. Spoustu staků těch glowstone. No teď si musíme dát pozor na creepery. Ne, tak z toho glowstone můžeme udělat... Nic. No glowstone přímo. A ty zaberou jakoby o 4 míň, že jo?
protože glowstone je z glow... To tak má. To stojí kop dobře, jako tady. Já tady spadnu dolů. No. Já se stavu. Ono. Že tam jste jeden zapomněli. To je obsidian, ten už jsem nekopal, že jsem si říkal. Ne, já myslím jako, že glowstone. On svítí jeden. Jo, on tak aspoň je to osvětlo. Tak počkej, no, tak já tady udělám ty... No, plný inventar, jsem čekal víc. Tak jsme vyrabovali posvátný strom. Mám návrat zpátky, ne? Rychle pliš, než se na nás stromovej bůh rozhodí. Vy jdete kam teď, Já bych šel prostě dál podél toho pobřeží, no. Dál? Dál, nebo no, tak teď se nám stejně jsme vyjdu do té bytomu. Teď jsme se vybavili konečně, věc, tak můžeme vyrazit. Bo co máte? Máte něčeho hodně? Já mám všechny kalhoty třeba u sebe, takže já mám docela plný inventář. A já mám diamanty a bloky a zlato. Jdem to hodit do toho. Já bych chtěl najít ten Victory monument. Jo, bude dost. Já mám chuť potom zničit ty truhy, protože mě vadí, mi to prostě láká přijít na... Creepers tady dali party. Já nechci umřít, tak dělám trhám. Tobě, pozor. A ty máš diamantový meč, ne? To je na dva hity. Já ne. Bum. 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 Dvě vodě, hezky. A ve vodě nebouknu. Ve vodě nebouknu. Tady jsme taky zničili nějaký strom. Ha. Tady se toho sypalo hodně, vi? Když jsme si mohli zasadit vlastní prales. No už jo, no. Těch stromů je hodně. Toto je jaka. Je to hrozně. Musíme na druhou stranu? Ta džungle je fakt veliká. Na druhou našel stranu jsem respawn. Čeho? Spawner? No svět ty ho zničíš. Zombát si tady zase budu, já potřebuju. Jo, jsme doma. Tak to zkusíme na druhou stranu? Třeba ten, to nemůže být daleko, ne? Ten Victory monument. A myslím, že je možná spíš dovnitř zemi, než toto. Nevím, já tady rozhodně vyházím spoustu věcí. Mě si nevšímají to kostlivci, no. Dělám tady další truhly. Máte nějaký kosti, že bychom rozšířili zahrádku? Ne. Já jsem to nechal, některé věci jsem nechal tam v truhlu, aby si mi to bylo hlání čestí. Já jsem se těšil zase okolo nějakého mohutného stromu a najednou se tam vedle něho objevili dva zombáci, takže... Tak počkej, vždycky... obsidian, lapis, clay, jo, spousta gaťat. Máme spoustu iron gatí. Tak. To trošku rozhodit, takže... Jak to myslím? Do truhel. Já to tady dávám podle kvality. Zhruba. Už tam budu. Tak, já udělám nějaký další... Jo, tady je ještě, tak jo, tak to přidám. Světlo to chce brát sebou. Já jsem ještě šerskou chodí. Jdu rychle schovat. Tak jo, tak já vám udělám pochodní, hele, každému vám dám stack pochodní. Jo, půl stacku. Máte každý půl stacku pochodní. Ok, ok, tady. Já mám celý stack pochodní. V tom případě jsem si sebral oba. Tak až tě tady hodím, jakým už to... Já mu hodím půlku v pohodě. Šíp. Jo, lopatka. Tam je krumpáč, si nechám, proč ne. Luky mi zbytečně, nevadí. Nebo jídlo. Tak prostě nejsou, že bychom udělali... Já mám nějaký chleba, tak ne. A mu to ještě nevyrostlo tady. No, když tam nejsme, tak to naroste, no. A dík, jam. To je málo. Už to chtěl. More. Mám cookies. To je to. Uf. Tak jo, co dál? Ty jo, když tak koukám, kolik tady máme diamantů, tak uvažuju o meči. Mám hafo dřeva sebou. Ale ne, já si nenechám meč, já budu takový crafter, já nebudu mít diamanty meč, já jsem slabý bojovník. Jo, já chci diamant meč. Tak můžeš si tam, ještě tam jsou diamanty, chci vyrob.
Jinak určitě jste diváci poznají, že mám Jimmyho Raynora jako skin. Protože To nikoho nezajímá. Starcraft je úplně výborný, že jo? To... Au! Něco do mě střelilo, když jsem vlastně... No, že je kostlivec nad náma. Tak, tak tam asi něco, he. To znovu! On je nahoře nad náma kostlivec. A úplně stejně. To divíš? Kde je? Já nevidím. Nahoře na ty větvy. Au. Creepa. Jsi tě asi viděl. Jo, tady kios. Respawn. Tak jo, tak na aha, tady keroch na druhé straně, tady keroch. No tak půjdem podle něj, no. No. Čili, tak já port to respawn, nemůžu já, na spawn nemůžu rád louče, sakra. Port. Já už tady už ne. Falouk. Tak, kde? Já nemám teď vůbec žádný jídlo, ale... No, oh, creeper! Oh. Oh, teď jsem ho sejmul. Hmm. Tady bude zase asi ten spolu někde. Právě už. Už to taky cítím. Chceš nějaký jídlo? Jo, ještě nějaký chleba. Teď ještě mám dobrý, ještě jsem... Creepa! Dobrý. Jo, dík. Už není. Žádný spolu. Všichni budou čutat stromy, jestli tam něco není. No, než se tady se spadovali pavouci, takže... To co, když je to dole? No, asi ne. Asi ne. Tak jdem dál. Teď jsme ještě šli minule, ne? No, my jsme kus dorazili a tam se někde umřel. Něče, co se pak vraceli. Tak jdem dál. Tentokrát neumřu. Zombie. Tady... Pojď. No to jasný, tam přiběhne diamanty mečem jednu ránu a já si tam srdcám kamenem. Ale truhlice, tady jsme byli ještě. Rick je za náma, to tam čutá furt ten strom. Na ničím tady pod se, aby tady bylo víc prostoru. Jsem ničitel, to říkám furt. Dělej, ať trošku je tady jako jde vidět jako něco. Dobrý, všechno. Ale jo, tuhle trudu jsme asi vy to, viď? Jo, tak já ji zničím. Už vím, jaký bych si dal skin potom. Jaký? Jakýho demolishmana. Dinu. Dina Blastera, přesně. Hej, to by bylo boží skin, ale. Tak vyrobit si bys ho mohl, viď? On určitě bude. Dina Blast. Jo, jo. Jo, tady není vůbec nic vidět. Prej creeper jsem slyšel. Prej jsem ale umřel. Jo, jo, pan creeper. Trubna. Ale trubna s miskama a s water bucketem. Ale. To je já bříza. Já bych ji úplně přehlíd. Ale no, já už jsem si zebral ten bucket a vezmu si dvě polívky. Jo, tu břízu jsem viděl taky no, ale nechtěl jsem mi do ní čutat. To je. Špicios. A víš co, ona je hrozně vysoká, tam asi nic nebude, ne? No. Jsi docela, no to je... No ten strom vedle je obrovský, já nic nevidím, tady je hrozná tma. Můžem prostě. A ještě, hej, na něm určitě, na něm něco bude, protože to musí být nějaký důvod, protože to tak je zahnutý. A je tady skrát tam. Wow, já jsem v díře, já mě zabije, nezabil mě. Tak. A to je hrozně moc mobů všude. A kde jsi to? Teď je strašná tma? Co to je? To je to, jak to máš nastavené. Já myslím, že z něm bude bedrock, protože jenom okolo bedrocku je taková tma. Takže tam asi něco bude, no. A je veliký. Teď byla chvíli hrozná tma? Takže úplně. Bylo moc a je tady hrozně mobů, takže tady něco bude určitě. No, tady je tma z bedrocku, normálně. Hrozně velká. To seš kde teďka? Okolo toho velkého stromu. To je břízina, nebo co? Oh, ne. Vysička. Kde jste vy? Nevím, teďka jsem u břízy. Já proskovávám po břízi. Ježiš, odrmán. Já jsem taky u té břízy, kde? Už ne, už jsem šel víc doprostřed. Já si myslím, že ten v tom velkém protože stromu něco bude. Svítí hrozně. Jo. Myslím, jak to bude chtít najít. No jednoduše, musím dojít k bříze rychle.
Protože já nechci přijít o všechny ty věci, tam totiž byly dva já vím, já vím. creepové. Já se tady jdu Menší lagy, uzdravit. jak se vždycky oživím. A jako tady, já bych se k tomu tvojímu stromu vrátil, v něm něco určitě... Protože tady okolo něj hrozných mobů a je tam hrozná tma, to znamená, že tam v něm něco bude. A pánové, myslím, že jsem našel, co hledáme. Jo, Viktory Monument. Monument? Mhm, už vidím z dálky něco zajímavého. Tak já tak tam běžím. Vydržte na mě, já tam musím pro ně doběhnout. Jo, poběž, Ricky. Máš tady pak vytrhlu sídlem. Hezky, já našel jsem. A mám tam svoje věci všechny. To nevím, ty jsem neviděl. A tady jsou nějaký to, železní bloky. To se bude hodit. A ty jsi furt běžel po pobřeží? Jo, jo. A tady z pobřeží vede taková kamenná cesta, někam do vnitrozemí a tam je nějaký chrám vzadu. Wow, to by bylo dobrý, kdybychom našli aspoň Viktory Monument. Hele, tady je byla truhla. Jo, dobrý, celá železná sada. Super. Je ta břiza, jsem někde u ní umřel. Mě nezabije tady... To uvidíš z pobřeží. Pokud... A tady nějaký podezřelý strom. Další creep. Tak, ten strom je hodně dobrý. Jo jo, a za ním právě už je ta cesta. Tam už vidím svoje věci, ale je tady asi pět creepů okolo. Tak já nevím, zkus to proběhnout. Abych chtěl, aby bouchl jeden. A... No, zabili všechny, no. No, skáčou po mně pavouci ze tří stran. Omg, jsem opičen. A creepa mě odbouchla. Myslím tam zdobu. No, můžete se pro tebe vrátit tam pro ty... Hele, bocha, bocha, jsou tam kostlivci, tam je spawner, hele. Phoenixy. Kde vevnitř? V tom stromě, no. Tady jsou... Jo, už ho vidím i. Tam bych teď, ten bych na ty vykašlal. Aha, takhle, tak půjdem zachránit Rikitena. Jo, jdem po něm. A je prostě, tam bylo asi záchranná výprava. Pět pavouků, pět skeletonů, pět creepů, zase všechno tam bylo. Jo no, já ten strom, že jo, okolo něj taky něco je. Wow. Jo, to jo. Já mám brnění, už je to dobrý. Haha, jo, ty máš kompletní, teď jsem si... Tady byla truhla s ním. To byl creeper. Jo, to přesně ta truhla, hele, tady bylo to brnění, už to jenom kalhoty. Ne, nejsou, ať tam vrátím. Tak jo, běžíme, Ricky. Jo, hele, ty creepři, co šli po tobě, jdou asi teď po nás, pač, tady jako jich je fakt hodně. Tak ono už jich většina bouchla a obrovský slime se koupe. Ty už se chvilku budeme ubřízit. Já už taky jsem u té břízy, ale to bylo pak trošku jakoby víc dovnitř rozumí. Au, cože? Kde jsem měl plný život a najednou nejsem. Tam u toho stromu, podezřelýho. Tady. Jdou, mám jedno srdíčko. A. Tady se spawnou creepři normálně. Bože, já vezmu všechny věci, doběhnu tam, ze zadu pavouk mě žduchne do creepa. Prostě chci jít zpátky od creepa a pavouk, ne nikam. My bojujem spolu, prásk. Tady normálně fakt, no, tady jsou určitě nějaký spawnery v zemi, protože... Hlavně jak jdu dál dovnitř zemi, tak už taková tma není a... Myslím, že to skoro zničil už ty hadry. A prostě ty věci musím, tam mám několik diamantů. No, co? Ten strom pak budem řešit tak, že jeden bude kopat a dva ho budou bránit, protože jinak to nepůjde. Já s ním mám docela strach, protože zde se to spawnuje, když se tady člověk osvětlil. Já jsem zas, oh my god, já jsem zas, a vždycky zapomenu odkliknout a nemám časování. Takže asi bych zase dal pauzu, jakože. Ale teďka nemůžeme, bude to další video, no. Teď nemůžeme. Takže já bojuju. Že já nevím, kde byste bouchli, já to nemůžu identifikovat. Já jsem bouchnul až tam vzadu. Ale vždycky bouchnu za břízou tak jeden větší strom a... Ouuuu, další creep pojebaná. Tady rozhodně, tady spawnery creepů jsou. Skeleton mě zabil. Tady jsou spawnery creepů v tom stylu. Zombie, skeleton, toto. Já jsem mu taky velký přízí, u který se spawnou creeprové, ale... Jo, tam se nespawnou, tam se prostě vždycky creepa někde prostě najednou tam doběhne. Tam je spawner, ale Ricky, fakt že jo, tam běhají z jednoho směru. V tom stromě něco je, tam, a on je i velký, takže ono v něm vlastně něco bude. Ale já mluvím úplně o něčem jiném, ty nemáš pádu.
Já nevím, kde seš, ale ta strom tam je tam u něj tma a je to bříza. No ale já jsem šel ještě dál do vnitrozemí. Dál, dál, hodně daleko. Je, až nebudu mít smlu, tak tam konče to všechno vezmu. Tak já prostě jdu s váma třeba, já vás musím najít. Já jsem teď u toho velkého stromu, takový od toho, jak se ti hrozně líbilo. Jasně, dvě creepy po cestě potkám, asi mám. Jo, už ho vidím, už ho vidím. No, já jsem se nějaký zombie, ale... To je to fakt nebezpečné. Já vidím Rikitana, dobrý. Tamhle mod už se mi nelíbí. No tak nesmíš bez hlavy sám někam mezi stromy. Jo, tady třeba. Tady dovnitř potřebuji. No jasně, že tady je tma, hele. No, ale já jsem šel trošku dál a tam už tma není a... No, jedna creepa, jeden skeleton, za mnou zombák, druhý zombák. Tři zombáci. Všechno to nestíhám zabíjet. A zatím proběhni. Bacha, máš za sebou creepera. Já zase k sebou strom, jsi dobrý. Topím se. Ty kráso, to je konec toho. No. Už si vrostý temy. Jo, už je mám. Tak dělej, zdrhej. Ven. Tady je další creepa. Já vidím. Pojď. A za mnou další, jdem na pobřeží, rychle na pobřeží. A tady, když stojí na těch temných stromů, se taky mám se pak někdy zastavit. Tak teď si každopádně vybav. A mám luk, ztratil jsem šípy, nemám meč. A jsou pochodní. Ty nechceš, chceš mi vrátit půlku pochodní. Chytej. Jo, dík, tam. Wow, to jsou, jo, malý ty slimeové. To jsi říkal, co mě No to vypadá z těch velkých. Tak jo, další je potřebný Nidzíra. Zachrání. Potřeboval bych udělat šípy. Na to potřebuješ flint, což vypadá ze štěrku, což je smůla tady dosala. Ale jo. Já si musím mít další meč a já nemám, já mám stony dobrý. Já mám creepa. Takže říkáš, že by měl být čas na další part? Ještě ne, snad ne, nebo? A ne, já jsem to zase neměl načas, jako neměl jsem toto. Tebe tak něčím pověřit. Jo, Unit Zero, dobrý. Už utíkám. Teď pomůžem Zerovi a pak půjdem k tomu Victory Monumentu. Jo, to budeme muset proběhnout strašně rychle, protože Ježiš, to je nebezpečný. Ježiš, tě pověš na pobřeží radši už. No, bacha, jde tam jak creepa. Já tě nechám osudu, protože tady furt se lákáš nějaký creepy. Já to seberu a rychle se jdu někam schovat do toho monumentu asi, nebo jenom. A ty jsi to tam nechal kde? Já creepa jsem u vody. Já jsem sundal jednou creepa. 12 hodina, creepa. Už po ní běžím, pojď. Já už vím, co jsem ztratil. Jsem ztratil diamantový meč, jsem ztratil, si říkám, proč nemůžu bojovat s mečem. Já si vyrobíš. Další, tady máš věci, dobrý. Takže, tady máš věci, tak se je pozbírej. Poběžíme dál. Pojď, Ricky. Do. Tady je taky velký strom, v něm taky něco určitě bude. Tutově, ten je úplně obrovský. Ano, a tadyhle koukej, tady máš další stav a ten je hrozně hezky tvarovaný. Mám k němu stojí zády, jo, ty jo. Já? No, ty se podívej tady. Ten tam řeží do stromu. Ty říkal, že je podezřovaný. No tak to jo, ale asi až vejš. A ten za ním je podezřelejší. No. Ej, já se na to vykašu a jdu dál. Už jdu. Jde Victory Monument, jo, a ten je fakt divně tvarovaný. Cože? Ten se bojí nahoru. A co s tím? Ten strom? No, a kde je ten Victory Monument? Victory ještě o kousek dozadu. Jo, tam už vidím nějaký. Tadyhle je cesta, za nějakých mosy něčeho, mosy cobblestone. Takže ty už to bude víc k tomu. Tak to vypadá, jako by to bylo uprostřed toho ostrova. No tak poběžíme, ne? Ten. Jo. Sprint o život.
Zombík. Tyjo, jak se to zatmělo? Taky se vám zatmělo? Jo. Jo, a je tady creepa, za váma běží creepa. Jo, ale monument nějaký. Yes, jak nahoru, jo, schody. Yes. Ježím. Nejsme uvnitř. Hezky. Jsou tady dokonce domečky s truhlama. Co tady napsaný? Local Weed Strains Appear Identical to Gnome Species. Tady Expedition, wow, zavřít. Knížky. Iron Hoe, wow. Tady že? Toho je, se pěro truhly. Local Weed Strains Appear Identical to Gnome Species. Should be safe to cultivate or mount our imported supply. Hele, tyjo, to je tady nějaký příběh normální. Okay. A co může přečíst? Paper nebo book? Paper ani jedno z toho nepřečteš, ale... Tak... Hele, ale je tady Diamond Hole, to ve... Jo, jo, to je taková dekorativní... Tady je taky materiál, jsem píš taky docela hodně věcí tady. Hej, můžeme mít polívky, je tady obilí, seed... Oríčko. Golden apple, je tady apple. Mám to, já to beru. Oby... Seed... Obilí... Artefakty, mám golden picket, golden egg, golden tank. A to se ten monument, mám. Takže co nám chybí? Jo, klasika, hele. Vydrž, já to tady prosko, klasika. Ale... Chybí nám vlny. Epizena, čau, všechny vlny. Studi, bla, bla, bla. Blue no major updates for appears, you said for full. Máte někdo sebe diamond block? Diamond block. Aha, to jsem si chtěl vyplnit? Mm-hmm. Podle toho? Podle toho to tam je napsaný, tak to vlastně tím vyhrajem potom. Ale Iron Sword, to beru. Já jsem zatím tady nelutoval, ale tady kompas, prostě... Kompas, klo. Seklo. Jak nelutoval, všechno lutujem. No tak já jsem zatím neřešil, zatím jsem tak jako nechával. Můžeš si vzít železnou výbavu? Já mám teď skoro zničenou, asi můžeš. Tady ještě zlata, jestli někdo chce, to je Golden Chest Plate a nějaký pickaxe. A tady to si vezmu a... Je tady meč, dva iron ingoty, kol. Ej, to jsem si vlastně vypálit. Teď už tím nic neuděláš, ty jsi to rozkopal a už to nebude ten blok. No, ale jako zlatý blok a... Železný no počkej, ty už teď nemáš ty bloky, ty se tam mají taky dávat? Ne. Tak předpokládám, že tady má být Iron Block a Gold Block, ale nevím co je ten Red Cloth, Blue Back Cloth. To jako Clothy fakt nevím. To... Co jsou Clothy? Iron Metal, Gold Metal. To bude... Tak se vyspíme v té posteli, ať si nám uloží ta lokace tohle? To bychom mohli. Akorát, že mám všechny věci tam. Uděláme tady bázi, no, ale všechny říkáš, věci jo? Budou daleko. Nebudou, právě jsme uprostřed, to znamená, že to je akorát nejlépe všude. Toto můžeme dělat, a co jsi říkal, že nechápeš, že... Ty kloty, jak jsou tam napsané na té zdi. No. Co máš za problém? No co to je, že jo? Purple cloth. Ty první jsou vlny, ale co jsou kloty? Já třeba nevidím purple wool, takže... Ale tak zrovna tam asi bude, ne? To třeba musíme najít, to třeba bude speciálně udělané. Omlouvám se, třeba jsem kliknul Avast. Podle mě to budou... To budou taky vlny asi, co? Ty nový materiály, no. Ty nový materiály z té 1.8. Aha. Tak který jo. Tady jsou nebo nejsou? Tady bude, tohle je verze pro 1.8. Tady jsem se nepodíval. Tam máš ještě artefakty. Oh, golden, tak to nechci. Může tady být ještě něco? Material samples. Ale v té věži bude ještě něco, a se dopad ještě nahoru. Ne? Obsidian, to nepotřebuji, brick bych si možná vzal. Lapis lazuli blok je tady, ty je tam máme potřeba. Máme napojich, máme asi... To nevadí, já mám jich napoj. Also fun stream chest of orange gold. Jo, tady se vlastně nahoru, gold. Ještě zadem. Jsem spadnul. Co je nahoře? Přiznějte se. To je dobrá pyramidka, ale... Hej. No nemáme. Kdy se leze tady nahoru? Aha, tady, ne, tady není potřeba lapis lazuli blok. Není no.
Já jsem skoro na vršku té pyramidy. Tady je jenom jedna postel. Tři tam jsou všude. Občas mám trošku lagy, já doufám, že to na streamu není zrovna nejhorší. Proč je tady postel? Ty streamuješ živě i? Ne, živě ne. A já už jsem skoro na vršku té pyramidy. A jdu spát. No tak počkej, to ti moc nepomůže, dokud nevrškuji. Tak si lehneme všichni, aby to. Já jsem na vršku. Charlie Expedition Dick. Wow, to je pak, že tady je nějaký ten. Jo, tak jsem vás pak zavedu. Počkejte, já si musím slíst dolů. Tak jo, já myslím, že bychom mohli teďka, jak budeme spát, tak bychom mohli ukončit jakoby část videa. A dneska možná... A uploadovat, aha. Možná bychom mají pro dnešek, ne? Já si myslím, že jo, no. Já asi taky budu končit. No, já za chvíli musím pro někoho jet ještě. Jsem někoho musím, že pro ně zajedu, takže... Kde je volno? Který je barák je volnej? Jo, nejspíriky, jo, ten má solo barák, dobře. Freeze, zamluvám se, tak. Tak já si jdu lehnout. Brunoc. Jo, lehneme, pak se probudíme se a sjedeme se uprostřed. Tak. Já rád totiž noci čtu. Tak já doufám, že se vám našel... Je tady nějaký toto. Doufám, že se vám našel, co play líbil. A že budete se těšit na další díly, které samozřejmě přijdou, protože jak jste viděli, tak zatím mám jenom Diamond Block ze všech těch bloků, co tady jsou. A je tady spousta stromů neprozkoumaných a i nad náma je nějaká dig site, to jsou ty zvuky, které všechny slyšíte, ty zombíky, tak tam je nějaká místnost. Ale zase tam z vršku ty pyramidy, jsem se tam byl podívat. Takže... Jak já ještě řeknu, že teda ode mě Rikitan, tady Kalof a Unit Zero neboli Phoenix. Teda na YouTube budu dávat jenom já a Kav, takže určitě poprosíme, klidně se podívejte a určitě subscribe, že? Přesně tak, subscribe by se hodně, budete informovaný e-mailem o tom, že jsme dali video, což určitě A uvidíte to tady na YouTube, pokud budete mít takovou tu záložku, myslím, že vidět jako nejnovější videa, jako od těch, co právě odebíráte, tak... Záložky, odběry a tak. Jasně, no já budu teďka prosím, nebo snad se mi podaří dávat videa víc častěji, takže... See you next time, folks! Díky. Jak by se řeklo anglicky? No... Tak zase příště, naschledanou. Já už to řekl. Naschledanou, čau.